vojáček. Sotva dostali povolenku na vycházku, oba vojáčci se každou neděli vydali na cestu. Odbočili u východu z kasáren vpravo, dlouhým rychlým krokem prošli Kroureběv, jako by byli na vojenském pochodovém cvičení. Potom, jakmile se dostali z ulic, šli pomaleji po prašné holé silnici vedoucí do Bezonsu. Byli malí, hubení, ztráceli se v příliš širokých a dlouhých pláštích, jejichž rukávy jim zakrývaly i ruce. Šli těžko v červených, příliš širokých kalhotách, museli jít hodně ze široka, aby mohli udělat rychlejší krok. A pod tuhými vysokými čepicemi už málem nebylo vůbec vidět obličeje. Dva vyhublé obličeje chudáků z Bretaně. Prostoduché tváře, prostoduché téměř jako výraz telátka s modrýma, mírnýma a klidnýma očima. Cestou nikdy nemluvili. Kráčeli rovně. Měli v hlavě stejné myšlenky, což bylo, jako by spolu hovořili. Našli totiž na okraji lesíku o Champion místo, které jim připomínalo domov a nelíbilo se jim nikde tak jako tam. Na křižovatce silnic do Colombé a do Chateau, když přicházeli pod koruny stromů, si sundávali čepice, které je tížily na hlavě, a utírali si čelo. Vždycky se na chvilku zastavili na mostě u Bezonsu, aby se podívali na Seinu. Postáli tam 2-3 minuty, opírajíce se o zábradlí, skláněli se nad řeku nebo pozorovali velkou zátoku o Argentil, kde pluli bílé lodní plachty, šikmo skloněné nad hladinu. Snad jim to připomínalo jejich Bretaňské moře, přístav Vané a rybářské lodě odplouvající po Morbihánu na širé moře. Jakmile přešli Seinu, koupili sídlo u pekaře, u zenáře a hospodského ve vsi. Jelítko za 4 pětníky chleba a litr laciného vína, to byly jejich zásoby, které si nesli v uzlíčku z kapesníku. A jak vyšli z vesnice, šli už velmi pomalu a rozhovořili se. Před sebou měli málo úrodnou rovinu posetou skupinkami stromů, ta vedla k lesu, malému lesu, který jim připomínal lesík tam doma. Pšenice a ječmen vroubili úzkou cestu, ztrácející se v mladé zeleni obilí, a Jan Kerderen pokaždé říkal Lukáši Gadinekovi: tady to vypadá jako u nás doma, ba dočista jako tam. Šli bok po boku, duši měli plnou nejasných vzpomínek na vesnici, plnou vytanulých obrazů, prostičkých, barevných obrázků, jaké se prodávají za pětník. Vzpomínali na kousek pole, na živý plot, na pás louky, na křižovatku a žulový kříž. A pokaždé se zastavovali u mezníku označujícího konec panství, poněvadž měl v sobě něco z dolmenu u Lokenvenu. Když došli k prvním stromům, Lukáš si každou neděli ulomil větvičku, lískovou větvičku, začal tiše okusovat kůru a myslil na lidi doma. Jan nesl jídlo. Lukáš občas řekl některé jméno, připomněl několika slovy událost z dětství a pak se nadlouho zamyslili. A jejich ves je ponenáhlu obklopila, zaplavila je, poslala jim dodaleka svůj obraz, své zvuky, známý obzor, svou vůni, vůni zelené pláně, po níž se žene vítr z moře. Už necítili výpary pařížského hnojiště, kterým jsou nasycena pole u předměstí, ale vůně rozkvetlých kručinek, které nabírá a unáší vítr z širého moře. A plachty člunů, které se objevovaly u břehu, jim připomínaly plachty plavidel doma, jak je vídali za dlouhou plání, když vyplouvali od vesnice až na mořské pobřeží. Lukáš de Karidek a Jan Kerderen šli pomalu, byli spokojeni a smutni, posedlí sladkou touhou, něžnou a pronikavou touhou zvířete v kleci, když si vzpomíná. A když Lukáš z tenké hůlky sloupal všechnu kůru, došli k lesnímu zákoutí, kde každou neděli obědvali. Nacházeli obě cihly, které měli schované v houští,
zapalovali ohýnek z větviček, na němž si opékali jelita napíchnutá na špičku nože. A když se naobědvali, dojedli chléb do posledního droptu a dopili víno do poslední kapky, zůstávali vedle sebe sedět mlčky v trávě, dívali se do dálky, víčka jim stěžkla, ruce měli sepnuté jako v kostele a nohy v červených kalhotách natažené mezi vlčími máky na louce. A kůže na štítku čepic a mosa z knoflíku se jim leskla v poledním slunci, až se vlaštovky poletující nad nimi zastavovaly. Kolem poledne se začínali občas dívat směrem k vesnici Bezonsu, poněvadž už měla přijít služka podojit krávu. Chodila kolem nich každou neděli podojit a přemístit krávu, jedinou krávu z vesnice, která byla na pastvě. Spásala uzoučký palouček na okraji lesa a kousek dále, než sedali vojáci. Brzo uviděli služku, jediného člověka kráčejícího v polích. A radovali se z lesku pozinkovaného kbelíku, který se třpitil v jasu slunce. Nikdy s ní nemluvili. Byli prostě rádi, že ji vidí. Ani nechápali proč. Služka byla statná, zrzavá, opálená sluncem jasných dní, vysoké odvážné děvče z pařížského okolí. Když je jednou viděla sedět na obvyklém místě, zavolala: "Dobrý den, tak pořád chodíte sem?" Odvážnější Lukáš zakoktal: "Ano, chodíme si odpočinout." To bylo vše. Ale příští neděli se smála, když je uviděla. Smála se vlídně jako ochránkyně, jako žena, která se umí ohánět, a vytušila jejich ostýchavost. Zeptala se: "Co pak tu děláte? Nedíváte se, jak roste tráva?" Lukáše to rozveselilo a zasmál se také. "Možná." Promluvila znovu: "To nejde moc rychle." "To tedy doopravdy ne." Přešla. Ale vracejíc se s kbelíkem plným mléka, znovu se u nich zastavila a řekla jim: "Nechcete kapku? Připomene vám to domov." Budově cítila, že jsou stejného původu jako ona. Snad žila také daleko od domova. Uhodla a ťukla hřebík na hlavičku. Dojalo je to oba. Nalila trochu mléka do hrdla litrové láhve, v níž si přinesli víno. Šlo to dosti těžko. A Lukáš pil první po malých doušcích, pořád se zastavoval, aby se podíval, že nevypil víc než svůj díl. Pak podal láhev Janovi. Zůstávala stát před nimi, ruce si opřela o boky, kbelík měla u nohou na zemi. Byla spokojená, že jim udělala radost. Pak odešla volajíc: "Tak s Bohem, naschledanou v neděli." Dívali se za ní tak dlouho, dokud ji mohli sledovat. Vysoká postava se vzdalovala, zmenšovala. Zdálo se, že se topí v zelení polí. Když za týden vyšli z kasáren, Jan řekl Lukášovi: "Neměli bychom jí koupit něco na zub?" A byli v rozpacích při řešení otázky, jaký pamlsek mají vybrat pro děvče chodící dojit krávu. Lukáš navrhoval jelítko, ale Jan dával přednost karamelám. Měl rád cukrový. Jeho mínění zvítězilo a koupil za 2 pětníky u kupce bílé a červené bombóny. Naobědvali se rychleji než obvykle. Zneklidňovalo je čekání. Jan ji uviděl první, řekl: "Už jde." Lukáš odpověděl: "Ano, jde." Smála se už zdaleka a volala: "Vede se vám dobře?" Odpověděli zároveň: "A vám taky." Rozpovídala se. Hovořila o prostých věcech, které je zajímaly, o počasí, o úrodě a o svých pánech. Neodvažovali se jí nabídnout bombóny. Pomalu se jim roztékali v kapse. Lukáš si konečně dodal odvahy a zašeptal: "Něco jsme vám přinesli." Zeptala se: "A co pak to je?" A Jan, zčervenalý až po uši, vytáhl papírový kornoutek a podal jí ho. Začala jíst ty kousičky cukroví, přebalovala je od jedné tváře k druhé, až se jí na nich objevovaly hrobolky. Oba vojáci sedící proti ní v dojetí radostně přihlíželi. Potom šla podojit krávu a zase jim cestou zpět nalila mléko. Mysleli na ní celý týden a několikrát o ní hovořili.
příští neděli si k ním přisedla, aby si pohovořila déle. A jak všichni tři vedle sebe hleděli do dály a svírali kolena s kříženými pažemi, vykládali si drobnosti z vesnice, kde se narodili, zatímco se o kus dál kráva dívala na služku, která zůstala na místě. Natahovala k ní svou těžkou hlavu s vlhkými nozdrami a táhle bučela, aby je přivolala. Děvče brzo přijalo nabídku, aby si vzalo kousek jelita a vypilo s nimi kapku vína. Často jim přinášelo v kapse švestky, již přišlo období švestek. Její přítomnost oba bretoňské vojáčky rozveselovala. Štěbetali jako ptáci. Potom, jednou v úterý, Lukáš Le Canidec požádal o vycházku, což nikdy nedělal, a vrátil se až v 10 hodin večer. Jan neklidně uvažoval, jaký asi měl jeho kamarád důvod, aby si vyšel. V pátek si Lukáš vypůjčil od vojáka z vedlejšího kavalce 10 pětníků. Požádal znovu o vycházku a dostal povolení opustit kasárny na několik hodin. Když se vypravil s Janem na nedělní vycházku, tvářil se zvláštně. Byl celý vzrušený a změněný. Kerderen to nechápal, ale nejasně něco tušil, nemohl však uhodnout, co to je. Neřekli si ani slovo, dokud nedošli na obvyklé místo, kde už vyseděli v trávě holé místo a obědvali pomalu. Neměli hlad ani jeden, ani druhý. Děvče se objevilo brzy, jako každou neděli sledovali její chůzi. Když byla dost blízko, Lukáš vstal a popošel k ní. Postavil kbelík na zem a ona ho políbila. Vášnivě ho objala, vzala ho kolem krku, aniž se starala o Jana. Nemyslila na jeho přítomnost, neviděla ho. A chudák Jan zůstal zaražený, tak zaražený, že ani nechápal. Mysl měl zmatenou a v srdci ránu, aniž si to všecko uvědomoval. Pak si děvče sedlo vedle Lukáše a začali si spolu povídat. Jan se na ně už nedíval. Nyní už uhodl, proč kamarád šel dvakrát v týdnu na vycházku a cítil palčivou bolest, jakési zranění, krutá muka, jaká působí zrada. Lukáš a dívka spolu vstali a šli odvést krávu na jiné místo. Jan se za nimi díval. Sledoval je, jak odcházejí bok po boku. Kamarádovi červené kalhoty byly jako rudá skvrna na cestě a Lukáš sám sebral kladivo a zatloukl kolík, u kterého byla kráva uvázaná. Děvče se zhýblo, aby ji podojilo, zatímco voják roztržitě hladil zvíře po ostrém hřbetě. Potom nechali kbelík stát v trávě a ztratili se v lese. Jan už neviděl nic, jen stěnu listí, za niž odešli, a točila se mu hlava tak, že by určitě hned upadl, kdyby se pokusil vstát. Zůstal jako skamenělý, otupělý údivem a bolestí, prostoduchou a hlubokou bolestí. Bylo mu do pláče, nejraději by utekl, schoval se, aby už nikdy nikoho nespatřil. Nahle je uviděl, jak vycházejí z mlází. Vraceli se pomalu a drželi se za ruce jako snoubenci na venkově. A kbelík pak nesl Lukáš. Políbili se znovu, než se rozloučili. A děvče odešlo. Janovi jen řeklo přátelsky s Bohem a usmálo se, jako by se dorozumívalo. Ten den ji nenapadlo nabídnout mu mléko. Oba vojáčci zůstali vedle sebe nehybní jako vždy, mlčenliví a klidní. Mírné obličeje nedávaly najevo nic ze zmatku jejich srdcí. Svítilo na ně slunce, občas zabučela kráva hledící z dálky k ním. V obvyklou hodinu vstali, chystali se na cestu zpět. Lukáš loupal kůru větvičky. Jan nesl prázdný litr. Odevzdal ho hostinskému v Bezonsu. Potom zamířili na most a jako každou neděli se zastavili uprostřed a dívali se na chvilku do tekoucí vody. Jan se nakláněl přes kovové zábradlí. Nakláněl se víc a víc, jako by v tom toku viděl něco přitažlivého. Lukáš mu řekl, snad se nechceš napít. Právě když vyslovoval poslední slovo, Janova hlava převážila ostatní tělo, nohy obsaly ve vzduchu kružnici a modročervený vojáček padal jako kámen
ponořil se do vody a zmizel. Lukášovi se hrdlo zadrhlo úzkostí. Marně se pokoušel křičet. O kus dále viděl, jak se něco pohybuje, pak se kamarádova hlava vynořila nad hladinou veletoku, ale hned se znovu potopila. Ještě dále opět zahlédl ruku, jen ruku, která se objevila na vodě a zase zmizela. To bylo všechno. Vodáci, kteří přiběhli ten den, ani nenašli tělo. Lukáš sám běžel do kasáren, byl celý poblázněný, v očích i v krku měl slzy, když vyprávěl o neštěstí, stále posmrkával. Nakláněl se, nakláněl tak, že hlava přepadla a pak padal. Víc ze sebe nemohl vypravit, tak ho dojetí škrtilo. Kdyby tak věděl.